V minulém videu jsem řekl toto. Díky za Fizzyho, ty vole. Reálně Fizzy dělá dobrý videa. Change my mind, kámo. Občas je to divný, ale hej, dělá to dobře. A dnes vám to dokážu. Dokážu vám, že Fizzy není tak špatný divnokanál. Jak tyhle ty kanály máme nazývat? Kanály, kteří jsou založeni pouze na tom, že je nějaká jakože výzva, která je falešná. V minulém videu jsme se podívali na kanál Multidu Challenge Check. V tom videu jsem řekl, že si myslím, že tento kanál je, to jsem neřekl, ale teď to říkám, tisíckrát horší, jak je Fizzyho kanál. Někteří lidi v komentářích mi to potvrdili, někteří mi to vyvrátili. A já jsem se rozhodl vám vysvětlit, proč si myslím, že Fizzyho kanál je daleko zábavnější, lepší a prostě je to příjemnější nasledování, než je Multidu Challenge Check. Vybral jsem si pro moji demonstraci Fizzyho inteligence a geniality. Našli jsme Poppy Playtime v realitě šílené. Extrém. Dnešní video nás objasnil Haki Baki se známé videohry Poppy Playtime a naším jediným způsobem jak utéct je se vždy probourat do další místnosti. Už teď tohle prostě vypadá a zní líp, jelikož jsme všichni na Fizzyho zvyklí. Lépe prostě jak Multidu Challenge Check. Change my mind, ale Fizzy je poklad. Fizzy je oficiálně legenda českého YouTube. Zapsal se do historie prostě. Já pravděpodobně ne. Já jsem takový ten reakční kanál, který jednou přišel a jednou zase odešel. Jednou prostě odejde. Myslím si, že mezi legendární reakční kanály patří třeba Vláďa Videos, nebo Pita TV, nebo no Duklok, ale to už není tak moc reakční kanál. Já jsem přišel, zase odejdu, nikdo si na mě nevzpomene, jsem si toho vědom. Ale na Fizzyho, kámo, tento jsem přinesl celý. On je tady první velký tenhle ten kanál, jo, který dělá tyhle ty šílený videa. To je legenda. Lidi, v této místnosti toho fakt moc není. Zatím jediný nástroj, co u sebe mám, je tahle ta malá sekírka, ale s toho asi moc nezmůžem. A všiml... Je to sekira. Všechno zmůžeš se sekerou. Každopádně, já to jenom rychle proklikám, abyste něco viděli, jo. Koukejte se, jak jsou ty místnosti vyzdobený. Tohle je asi poprvé, co vidím u Fizzyho, takovejhle effort s místnostma. Tady je to vyzdobený do stylu hry. Tady se s tím vyblbli. Dokonce na tu zeď nasprejovali. Co to je? Ten mák? Ano, to je asi mák, ne? Dali tam ty plaňky posraný. Jo, prostě vyblbli se s tím. Myslím si a troufám si říct, že se s tím vyblbli možná i víc, jak s tím se Squid Game. Že jako ta Fizzyho Squid Game byla taková hodně moc levná verze Squid Game od pana Beasta, od Jimmyho Bresta. Kámo, teď si přijdu jak erotik. Filmař reaguje! Reaguje na šílená Fizzyho videa! Jak moc jsou cool! Tu sekerkou bys to mohl zkusit vypáčet. Jo, to je pravda, zjistíme, co je uvnitř! To nejde vypáčet, budu do tom... Tou sekerkou bych to roztřískal. A výborně, výborně napadlo ho to. Je to genius. Největší genius z celé Fizzy crew. Tak. Roztřískej to! Jo, co to je? Co? Nějaká kazeta? Kazeta! No to je na koci. Oni se dokonce vyhráli s těma kazetama, docela cool, real nice. Co? Co? Hej, ale to je dobrý Fizzy. Mohl by si začít dělat unikový místnosti, to by byla prdel jak svině. Udělej normálně fakt unikovou místnost, unikovou hru. To by bylo super, ale jako bez prdele. Zakomponovat do toho nějak všechny prvky, prostě z celý Fizzy crew a ze všech těch jejich videí, to by mě reálně bavilo, tam bych fakt dráčel. Mimochodem, kdy bude další Fizzy Fest? Chci jet na další Fizzy Fest. Do přehrávače, který je v téhle místnosti. No, tak uvidíme, co na tom bude. Každopádně lidi, pokud se vám líbí merch, který mám momentálně na sobě. To jako moc ne, ale já to přeskočím. Myslíte, že to bude fungovat? Co? Co? Co to pohová? Čuporastěj? No, tak to nevím, kluci. Komu máme dát odběr? Co? Jenom nám dejte odběr. Nikomu jinému. Co se tam děje na tom videu? OK, je to takový... Jako, teď už to začíná být jako takový moc trošku cringe. Ale jinak, hej, ty prostory vyhráli si s tím. Pořád si zatím stojím, je to v pohodě. Jenom tohle to už je takový jako... Tohle už je takový jako hodně Multidu Challenge Check, ty vole. A hlavně já chtěl vidět tu kazetu. Co je teda na té kazetě? Já jsem chtěl vědět, co je na těch kazetách. To je všechno. Epic gamer moment, dokázal to. Každopádně já jsem chtěl vědět, co je na té kazetě, bože. Tohle bylo fakt vofou, s málem jsem se nemohl dostat přes ty kazety, strašně těžko se to probourává.
potřebu být součástí tohoto univerza. Chci být na jedný z těch kazet. Do toho celý zabotáváš! Tohle je to hrozný, tak jsem rychle pojď, já tady nechci být sám! Teď už jsou v té místnosti a hlavně ta místnost je asi metr krát metr. A stačí prolíst oknem. Tohle ten obrázek je asi nejhnusnější, ten tady ani nechci! Pojďte! Vítě se s tím nesere. Vítě je vlastně teďka zápasník. Vítě je teďka boxer, takže... On může, on to může udělat. Co nevím, ale vypadá to, že tam máš je vřík. Co dělat? Já nevím, ale musím. Chcete mi říct, že Huggy Wuggy, který má třeba ve hře, já nevím, 500 vole metrů, tak musí vole použít žebřík. Sakra. To video je trošku nudný. Další Poppy Playtime za 50 000 já dám like, jelikož chci být součástí tohoto univerza. Oj, tady je další! Co? No teda? Ty vole, ale hlavní jistič. Vyhráli si s tím, říkám to celou dobu, říkám to v celém videu. Není to špatný, je jenom trošku, jak říká můj synové. Trošku špatný, trošku dobrý. Je prostě trošku trapný, trošku děsivý. Do toho fizi! Ty vole! Kluci, pojďme dovnitř! Úplně vidím ty fanoušky Fizzyho, jak teďka si budou myslet. Oni se do toho vžijou, budou si myslet, že jsou main character v tomhle tom světě. A kdykoliv, kdekoliv uvidí prostě ceduli hlavní vysílač, tak to rozkopou, protože tam jsou sakra jističe a musí tam jít, aby zabili Huggyho Wuggyho, average Fizzyho fanoušek. Tvůrka jako tohleto. No snad ne, ale vypadá vážně roztomilé. Kde tohleto vzali vůbec? To je taková ta tancující... Kytka, to je taková ta tancující kytka, takový ten kaktus, který reaguje na prostě na zvuk. Nebo jakože on opakuje po vás ten zvuk, ne? Tohle udělali, to jako přešili? Máme jen minutu na to se odsud dostat. Cože, tohle je jako Jigsaw nějaký. Máme jen minutu na to se odsud dostat. No to máme! No to máme! Tak tady budeme stát a budeme si o tom povídat. Co to je? To je. Oni si vyrobili vlastní kostým. Se mu odlepuje ta držka. Pane bože, Fizzy, já přísahám bohu, že jestli budeš točit dvojku, tak ti klidně koupím nějaký lepší kostým. Klidně v tom budu hrát. Buggy. Kostume. Among Us kostým! Konečně. Dětský kostým Among Us červený. Moje spirit animal. To je docela na hovno. Fakt neexistují lepší. Tohle vypadá docela jako použitelně. Poppy Playtime, Huggy Wuggy cosplay, jumpsuit, maska. No, jako takhle to nikdy vypadat nebude samozřejmě. Proč to vypadá jako hnusnej Sonic? Proč tohle to vypadá jako kdyby mu tady visely koule? Asi je mu horko. Neexistuje něco jako aspoň nějaký velký plyšák? Že byste si koupili velkýho plyšáka? A měli ho tam někde stát a dělali jakože... To je on. Ach jo, tak nic, Fizzy, já jsem myslel, že ti pomůžu. Ale s tímhle ti nepomůžu. To je prostě jenom nějaký kus kartonu, obtáhlej modrým kobercem. Jako jo, vyrobili si to, je to dobrý. Jenom si myslím, že Fizzy do tohle z toho mohl dát ještě skrz ten kostým trošku lepší effort a mohlo to vypadat fakt jako jo, hustě. Ty místnosti jsou docela v pohodě, bych řekl, myslím si, že to má jako hezky udělaný. Ten kostým, to trochu kurví. To je právě to, jak jsem říkal. Fizzyho videa nejsou špatný, jenom občas ty videa můžou být takový jako zavádějící decentně jako pro jeho mladé fanoušky. Pane bože, kdyby Humi neuhnul a on začal zatloukat a tou sekerou, teďka jak se napřáhl, tak by mu jí vrazil takhle, ty vole. Konec Humiho. Už se sem nedostane! No asi ne! Tak jo lidi, vypadá to, že jsme už úplně na konci a upřímně jsem rád, že jsme to zvládli úplně stejně jako ve videohře. Takhle to nebylo ve videohře. Takhle to tam fakt nebylo. To ani nenavazuje na druhý chapter. Opravdě, čekal jsem to video lepší. Když jsem zapínal nahrávání tohle z toho videa, tak jsem si prostě takhle, řekl jsem si. V minulém videu jsem říkal, že prostě Fizzy je lepší než tamhle z toho multidu, na který jsme reagovali v pondělí. Uděláme si reakci na Fizzyho, podíváme se na to, v čem je to teda lepší. No, to je takový těžký říct. Ono to multidu má totiž ty prostory taky jako hezky připravený, je to barevný, když prostě jsou jakože v kině, tak to fakt vypadá jak kino. Není to prostě jako, že dají nějaký random židličky prostě skládací a řeknou, jo, teď je to kino, fakt tam mají židle z kina, takže to mají taky hezky připravený ty místnosti. Ten úvod, to jak to tam dabuje ta nějaká česká týpka, zní to debilně, stejně jako Fizzyho úvody zní debilně, takže ve své podstatě bych řekl, že
je to obojí tak nějak trošku stejně debilní. Každopádně pořád mám radši Physio, než posraný multidů challenge, vole. Uvidíme se u dalšího videa, můžete dát like, můžete dát odběr, blížíme se k 500 000 odběratelů, za 500 000 odběratelů pro vás chystám limitovaný merch, takže hoďte odběr určitě. Mějte se hezky a užijte si zbytek dne a ať vás nechytí hagi vagi. To byl cringe, zapomeňte na tohle, to, že jsem to kdy řekl. Jsme blízko. Můj bože. O můj bože. Je to tady. O, já to objevil. Je to tady. Bože. O můj bože. Je to on. Našel jsem ho. Úplně novej merch na stay12.cz, brácho. Nabíhej.